Dobrý den, mé jméno je Karolína Valouchová a jsem vedoucí právní poradny. V dnešním videu si povíme, co lze a co naopak nelze zakázat v nájemní smlouvě. Pronajímatelé často zakazují i to, co nemají. Často si píší nájemní smlouvy sami. A tak vzniká mnoho situací, kdy je nájemníkovi zakázáno něco, co zakázat nelze. Takovým typickým ustanovením, které pronajímatelé často zakotvují do nájemních smluv, je například zákaz domácího mazlíčka. Občanský zákoník totiž výslovně povoluje chov domácího mazlíčka, pokud tím nevznikají nepřiměřené obtíže. Pokud tedy chcete mít v bytě psa nebo kočku, nebude s tím problém a nelze vám to zakázat. Pokud tedy budete mít takový zákaz uvedený v nájemní smlouvě, nebude se k němu přihlížet. Pokud byste ale chtěli chovat třeba prase v bytě, už by to mohlo být problematické. Občas se nájemce může setkat i s tím, že mu pronajímatel zakáže zvát si do bytu návštěvy anebo mu uloží povinnost návštěvy ohlašovat. Nicméně i tohle je v rozporu se zákonem. K takovému ustanovení by se opět nepřihlíželo, to znamená, jako by ve smlouvě vůbec nebylo. Přihlášení trvalého pobytu v bytě vám pronajímatel také zakázat nemůže. Dokonce k přihlášení trvalého pobytu ani nepotřebujete jeho souhlas. Změnit nebo přihlásit trvalý pobyt lze na obecním úřadě nebo na úřadě městské části. Stačit vám bude pouze nájemní smlouva a souhlas pronajímatele tak nepotřebujete. Pronajímatel obecně zajišťuje služby související s nájmem, jako například vodné nebo elektřinu. Účtovat vám však může pouze některé z nich. Takovou položkou, kterou vám účtovat nemůže, ale často se tak děje, je například fond oprav. Fond oprav je totiž ze zákona povinen platit majitel nemovitosti a nemůže tuhle povinnost přenášet na nájemce. A nyní se podíváme, co si v nájemní smlouvě lze ujednat, ale pouze v zákonných mezích. Kauce neboli jistota není ze zákona povinná. A pronajímatel po vás může požadovat pouze, pokud jste se na tom domluvili předem. Ujednání o kauci by tak mělo být stanoveno již v nájemní smlouvě. Výše kauce je ale ze zákona omezená a nesmí být vyšší než trojnásobek měsíčního nájemného. Je totiž stanoveno, že kauce a smluvní pokuta dohromady nesmí být vyšší než 3 nájmy. V nájemní smlouvě může být rovněž stanovena možnost zvyšování nájemného, ke kterému může buď to docházet pravidelně, anebo pouze na výzvu pronajímatele. K zvyšování nájemného však nemůže docházet častěji než jednou ročně. Pokud v nájemní smlouvě nemáte stanovenou možnost zvyšování nájemného, tak i přesto vám může pronajímatel nájemné zvýšit, ale maximálně o 20% za 3 roky. A co naopak zakázat lze? Pronajímatel si může ve smlouvě stanovit, že nemůžete dát byt do podnájmu třetí osobě, pokud bytě sami nebydlíte. Pokud budete mít takové ujednání ve smlouvě a budete chtít byt dále třetí osobě pronajmout, budete potřebovat jeho písemný souhlas. Pokud však v bytě sami budete bydlet, můžete dát část bytu do podnájmu třetí osobě i bez souhlasu pronajímatele. A nyní pro vás máme rady na závěr. Smlouvu si před podepsáním dobře přečtěte, zaměřte se na vaše povinnosti, ale i na zákazy a na možnosti zvyšování nájemného. Ujistěte se, že uzavíráte smlouvu nájemní a nikoli podnájemní. A byt si před nastěhováním dobře zdokumentujte.